Trvalo mu to, než se tu ukázal. Těch 10 let, než za mnou přišel domů. Nelíbil se mu můj dům? Můj dům snad smrdí? Jasně, smrdí. Neprosil jsem se tě o žádnou laskavost. Neotravuj mě. Mluvíš o svých začátcích. A co moje začátky? Ty jsi měl aspoň odpich. Já neměl žádný odpich. Já neměl vůbec nic. Nedostal jsem nikdy nic. Nabízej mi zápas. Jo, vyboxuju velký zápas. Chceš dobrý místo v ringu? Tak chceš mi vypomoct. Nohy nepracujou. Nic nepracuje. Jdem na to. Opřem se do šampiona. Jo, dostanu ho. Jedeš v tom se mnou? Tak jde se na to. Pohni se, ale smrdí to. Celý ten plac smrdí. Chceš mi vypomoct? Tak dobře. Pomoz mi. Tady se. Tak pomáhej.